Tak my už jsme zpátky, zápas tak už by měl za malou chvíli pomalu být připraven, tam nám tady Tomáš dopoví příběh Papu Gomeze, protože já fakt jsem ho nepotkal ještě ani jednou proti sobě, nevím kolik stojí, teda tady docela mě to i zajímá. Já myslím, že teď bude třeba tak kolem 700 můžeme tisíc. Můžeme se podívat, a to má být jako útočník nebo jako Kamko spíš no, v tomhle tom spíš, případě. Já bych řekl, že Kamko asi, ale já ho hraju teda na hrotu, no. Já ho hraju na hrotu s Bapem právě a musím říct, že je fakt dobrý, ale myslím si, že jako Kamko 710. 700, no, jak jsem tak odhadnul. Já ho koupil teda asi za 1,1, možná i 1,2, teď nevím. Jako... Dokonce stál 1 233 000 no, na maximum. No, to jsem, já jsem ho koupil na tom maximum, no, tak jsem ho tak nějak koupil na tom maximum, no, zrovna. Takže, ale opravdu je fakt výborný, musím říct, že je opravdu výborný a hlavně prostě malej, mršnej, rychlej, pětkový skilly, pětková slabá noha, opravdu úžasná karta, mě hrozně sedí, no. No, takže si ho pořiďte třeba. Pořiďte taky. Si ho, budete dávat vlastně stejný výsledky jako já ve víkendovce. Takže 11-12. Ano. No. Pojďme se vrhnout už do zápasu o třetí místo. Mrky versus Matějs, zase BO2, to je klasika. No a pak už se pochopitelně vrhneme taky na samotné finále Hyundai zimní ligy. Už tady vlastně hráči hrají o 2000 korun pro vítěze. Ten poražený se bude muset smířit v uvozovkách jen z Mlčerobory, tohle byla velká šance, kterou ale Ernaj nedokázal usměrnit mezi tři tyče, vůbec netrefil branku. Tak a spojení se soupeřem bylo ztraceno na základě a zprávy z zápasu, určíme vítěze a poraženého. Tak jo, a my si dáme rovnou finále. My si dáme rovnou finále, tady si kluci střihnou, tak teď úplně nevíme, co se tam stalo. Jestli třeba případně u Mrky nějaký problém s internetem, ani webku jsme neviděli, tak nevím, jestli to může být třeba nějakým způsobem tímhle. Si počkáme maličkou chvíli, co se bude dít. No tak můžem zatím, než se nám tady, vlastně dozvíme vůbec, co se tady, no vypadá to, Matis, vypadá, že má všechno v pořádku. Tak jakou ty máš třeba, Filipe, nejlepší kartu ve svém ultimateu? Já mám nejradši prostě Alo Vajrana, no. Fakt jo, tak já ho nemám ani na střídačce už. Sice nemá pětkový skilly, ale mě dává i víc gólů než Mbappé, teda musím fakt, říct. Jo. A jakože jsem s ním hrozně spokojený, s tímhle tím hráčem. Na středu hřiště jenom potom super Lothar Matthäus, ten mi padl teda z SBCčka, ale jinak mi předtím z toho SBCčka padl Van Nistelrooy a teď Ševčenko. No, takže, dobrý. Takže jsem spokojený, aspoň za toho Matthäuse mohl jsem prodat Vieiru, takže jsem nějaký 500 tisíc měl. Teď mám nějakých 1 300 000 a čekám pořád, jako co se bude dít, jestli něco. No, jasně, protože já v podstatě nevím, koho koupit teď. Tak na to ty počkat už. Nepřijde mi třeba upřímně, i kdybych koupil toho Jarzinha třeba místo Di Marii, že by to byl takový rozdíl, abych za to dával 1 200 000 korun za Jarzinha a Di Marii udal na lavičku, když ho mám zadarmo. Já mám právě to samý, já mám podobný problém, mám tam Dembeleho Ivkovýho, který mi hraje taky. Naprosto ano, skvěle. Taky ho mám. A přijde mi ten Jarzinho jako ještě neprodejnej, jako zbytečnej, no, takže... Tak já bych se mohl jako koupit normálně a pak když tak prodat. No, no jasně, no. Ale tohle byla parádní střela do spojnice. Otázka je, co ty Toty zas udělají s tím trhem, takže já teď s tím nechci nic moc dělat. Ten tým mi šlapé, nechám ho tak, jak je. A vzadu teda musím hrozně pochválit toho Cordobu, ten je skvělej. A na levý obraně mám toho Théa Hernándeze, tu úplně speciál edici. Jo. World Cup, ten je výborný. A no, ten mi padnul z úkolu v neprodejném balíčku dvou hráčů zlatej. A ten je jakože neskutečný, no. Ale kdybych si měl vybrat jako útočníka, tak možná někdo nebude souhlasit nebo většina, ale já bych si radši nechal Al Ovairana než Mbappého. Takže jo. Teda. Jak já ho nemám ani na lavič, to mám neprodejného Ovairana a místo něj radši střídám zlatýho Maximina, no. Takže jako Ovairana hero máš? Jo. Pak. Jo, a nemám ho ani na lavičce už, mám ho normálně jako mezi tam rezervama, vůbec ho ani nestřídám. Mě prostě vůbec neset, no. Vůbec mi neset ten Ovairan. Nebyl to tím, že je levák, Tomáš? Ne, že nemá, bytkový skill a je takový jako, přijde mi takový velký, ale tady kdo je velký, tak je Ruud Gullit a ten se také díky své výšce vyšplhal na ten rohový kop a dostává Matějse do vedení. No Matěj si samozřejmě bude muset dát pozor na... To, co se mu stalo vlastně v tom semifinále, protože on se také dostal do vedení proti Martinovi dokonce 3-0 a nakonec ještě prohrál. Teď je to tedy pouze o gól, ale opět Matis ve vedení. Teď se někdo ptá, kdo to komentuje, to nás někdo ještě nezná, Tomáši. Máme si to brát osobně. Můžou to být asi to...
Ne, já si dám srandu. Já vím, že si děláš srandu. Ale že se divím dneska ještě vlastně. Že? To je pravda, no. A jsou lidi třeba, kteří FIFU začínají hrát teďkon čerstvě. Hlavně je po Vánocích, to znamená spousta lidí dostalo třeba FIFU teďkon úplně poprvý k Vánocům. A dostali se teďkon třeba teprve ke streamům, takže myslím si, že právě i teď je takový to období, kdy tady bude spousta nových lidí, kteří vlastně FIFU hrají úplně čerstvě. Ano, Tomáš. Je to správně? Je to správně a hlavně tady postupujeme zápasem dál. Myslím si, že těch gólů tady by taky mohlo padnout dost, že kluci ještě to rozjedou. Ono poměrně, tak můžeme se bavit o tom, že 2000 jsou rozhodně příjemné, ale nebudou hráči asi tak nervózní, jako by hráli třeba o 40 tisíc a druhý o 20. Takže tady můžou hrát poměrně v pohodě. Komu by se ty mačerobody hodily tady víc, tak to je Matějs rozhodně, protože ten jich nemá tolik jako Mrky. A uvidíme, kdo se vůbec nakonec podívá v květnu na to velké finále, které bude tady ve Vodafone Playzone aréně i připraveno pro vás. Tam pevně doufáme i tady s Tomášem, že dorazíte sem zafandit třeba vašemu favoritovi, protože to bude opět po 10 letech nebo 11, kdy se zase dozvíme jméno oficiálního mistra České republiky ve FIFA, protože vlastně v tom oficiálním seriálu MČR FIFA nebyla už opravdu 10 let, takže ten letošní rok zase bude v tomhletom trošičku jiný. Už můžeme pozorovat Ronaldinha, kterého tam ale dobře stíhá, Gianluca Zambrotta. No Filipe, tady někdo v chatu píše... A je vyrovnáno, Tomáši, je vyrovnáno, no vidíš to, je vyrovnáno, Pelé se trefuje, kdo tam žere? No já, ale tak... To, Filip, ale je, jako můžeme se Filipa teďkon, jakoby, musím se ho zastat, protože jí tady Pringles a to je dovolený. To je dovolený. To je samozřejmě partner tohoto turnaje. Přesně tak. Pringlesky my tady můžeme dlabat u toho. Takže hele. Naopak je to dokonce i jako v podstatě žádaný, abyste vy slyšeli, jak to krásně křupe. Abyste slyšeli koupit. Takový ASMR v podstatě, jo. Takže rozhodně si můžete dát Pringlesky, které nemastí ruce ani uhraní, hoši. Takže když si dáte normálně tady ty Pringlesky, tak nebudete mít takový ty ulepený mastný ruce, nebo vám klouzat ovladáč, ale... Ne, ale je tam vlastně i cítit, a to teď fakt neříkáme tak, že to prostě není takový mastný, víš? Že to je fakt prostě... No to jsou dietní normálně, tak takže to je normálně pečený, že to už není smažený. Takže to není ani taková prasárna jako normální brambůrky, tohle to jsou teda chipsy, to je potřeba říct. A jenom píše tady i Danko. No to je že, ono, Danko se ptal na ty komentátor, že jenom. Akorát začal hrát FIFU. Takže přesně, to je to, co jsem říkal. To je správně, tak my jsme samozřejmě rádi, že přibývají noví hráči. Takže Danko, teď tě chceme vidět na každém streamu. Jak tady nebudeš vždycky, tak budem smutný. Jo. Že jo, Tomáši? 100%. No ale pozor, tohle je nádherná! Přihrávka na R9, ale Van der Sar byl u té tyče připravený. No a přijede i Romik, píše, já přijedu na 100%. Jo. No, i možná z Denisa Grosová. A ten Romik prý říkal, že každý, kdo přijede, že prý mu koupí tady meníčko celý. No, na koberci. Na koberci si to prostřou. Tohle byla paráda od Matějse, tyhle ty elastika fungují. No a je to 2-1, gol do šatničky takzvaný. Tady zafungoval. My se můžeme zeptat takhle Danyho, ať nám tam, Danka, ať nám tam napíše, jestli třeba hraje i Ultimate a kolik dává, třeba jestli hraje vůbec víkendovku už, protože... To mě zajímalo, že takhle rychle, že jo, většinou... To hodně se lidem stává, že se tam nekvalifikujou do té víkendovky třeba ani. A nebo nám tady dneska říkal Spity, že si koupil FIFU a hraje kariéru, no tak co máš no právě, říct, no? To jsou jako lidi, co si takhle koupí třeba z začátku FIFU a než si úplně přičuchnou k tomu Ultimateu, já si pamatuju, by the way, měl jsem to taky, když jsem si koupil v roce 2017 vlastně PlayStation a FIFU, tak jsem na začátku hrával jenom ty online sezóny, ale fakt třeba jako půl roku, jo. A kamarád mi pořád říkal, já hraju Ultimate, to je bomba, tam si skládáš ty týmy a tohle. A já jsem to jako jednou zkusil, vůbec mě to nebavilo, říkám, že taký zdlouhavý a to, radši se hraju normálně prostě za Real Madrid nebo tohle. No a pak jsem k tomu přičuchnul a bylo to skvělý, úplně stejně jako tady ta nahrávka na Ruda Chulita, ten proměňuje. Tohle bylo opravdu pěkně udělaný. Co si o tom myslíš, Filipe? Já si myslím, že jestli kouká Kaníštír, který tady je vedle, takže jestli chceme dělat nějaký ty góly zastávky, vím, že tohle je teda zimní liga, ale tenhle gól by tam rozhodně chybět neměl, protože takhle to tam přihrát za obranu, takhle to načasovat je ohromně těžký. Navíc to zakončení Chulita, ale podívej se, Mbappé hned odpovídá na 3-2 a to je ten Mbappé, to jsem si ani nevšiml předtím, že to je ten speciální World Cupovej. No, je to ten World Cupovej, takže to je rozhodně, ta karta je
vylepšená. Marco Rinho píše, já taky přijdu. No, tak to bude teda totální sestava. To bude sestava, jestli přijede Romik a ještě i Paciášek. Tak si myslím, že se tady máme opravdu na co těšit a jak se říká, tady budou lidé prostě úplně totálně stříkat štěstím. Když uvidí tady ty legendy samozřejmě, takže já sám se těším a buďte v květnu samozřejmě všichni ready tady do Vodafone Playzone Areny v Praze na finále MČR, můžete samozřejmě přijet, vstup je tady zdarma, ale to je samozřejmě ještě docela daleko, máme to nějaké 4 měsíce, my vám potom budeme dávat předtím vědět co a jak, takže rozhodně jste tady vítáni. No, my už pokračujeme do tohoto utkání, které je opět napínavé a dnes zatím mám pocit všechny zápasy, kdybyste si vsadili na těch 6 gólů, tak snad zatím všechny vyšly a tady vypadá, bo je velká pravděpodobnost, že to vyjde taky, protože v 60. minutě už jsme jich viděli 5. No, máme tady taky finále pražské zastávky, to je v aréně offline 26.2. Tomáši a tady sledujeme gól na 4-2, který dává Mbappé. 26.2. tak tady budou moct přijet diváci taky. Na finále pražské zastávky do Playzone arény, takže to můžou taky přijet kluci, co tady přijedou. No to je pravda, to je dřív, takže určitě 26. února, kdo byste chtěl, je to finále, vlastně není to ještě finále MČR, ale je to jedna z těch zastávek, takové v podstatě jakoby před finále. To, co bylo v Brně. Přesně tak, to, co bylo v Brně, tak budeme mít tady ve Vodafone Playzone aréně na Chodově v Praze. Takže to už je vlastně za měsíc a něco, takže to není tak daleko. Takže kdo byste chtěl přijet sem do Vodafone arény, tak vám samozřejmě i tam ještě dáme předtím vědět, v kolik to bude a tak dále. A budeme se tady na všechny z vás těšit, takže doufám, že přijedou samozřejmě legendy, jako je Romik, Natálie a Denisa Grosová a také Paciáš, Marco Rinho, Mára Petružálek, Hradec Králové, velká legenda, velký hasič. Hasník? Hasič. Tak 20 minut zbývá do konce tohohle zápasu, Mrky ještě bude chtít určitě snížit. Tenhle zápas zatím se mu to ale nedaří, Ernaj nenachází Pelého. On se zkoušel uvolnit individuálně, nepodařilo se mu to a tak dopředu zase spěchá R9. Pele. No teď hodně ze štěstím se to k Mrkymu odrazilo, ten move s golmanem Matějsevi úplně nevyšel a je tedy zase sníženo na 3-4. Tady těch 7 gólů padá už v prvním zápase, možná nezůstane jen u toho. No, opravdu. Trošku ze štěstím. Se rozděl tady s tím chipsama. A to je přesně ono. Proto já si nemůžu vždycky dát, protože jakmile ochutnám jeden, tak jsem schopný sežrat tu tubu celou. Já se nemůžu zastavit. Čubu celou? Čubu celou taky, ale tubu. No a prostě jako... To teďko má Filip, tady opravdu tam posílá... Já už se snažím, aby to nebylo tak slyšet. Jeden ten chip za druhý. To nevadí, ať to lidi prostě ví, že to jíš, tak lidi je to prostě samozřejmě... Je to tady partner dnešního turnaje, takže já na tom nevidím vůbec nic špatného. Ta Olda, jestli bude houslový koncert i na housličky. Dobře, přijede Vanessa May a taky přijede ještě samozřejmě jeden známý interpret s Hero Hero, který... Mášiko, je vyrovnáno na 4-4, Kany mi přišel dosypat. Já jsem trochu doufal, že mi přinese jinou příchuť taky, že bych ho chutnal, víš? Ne, to on nebude rozbalovat druhou krabičku, že jo, to je jasný, no. Ne, děkujeme, děkujeme Kanimu. Tady s náma dnes sice není na desku, že jo. A co si budeme povídat, Tomáši, je to taky nekompletní bez něj, že jo? Tak jasně, jsme na něj zvyklí, jsme na něj zvyklí a prostě je to ve třech je to vždycky lepší a tady ale Matějs odpovídá opět pátou brankou. No a Matěj se tedy dostává opět do vedení 9 gólů v tomhle zápase. Tady vidíme, že hráči opravdu to zakončování umí. No, 87. minuta. Tak uvidíme, jestli Matěj
tady ještě přidá třeba ten jeden kýžený gól, protože on už měl celkem zajímavý náskok, ale nakonec Mrky tady výborně snížil a my můžeme pozorovat Ronaldinho, Kylian Mbappé. No tohle je velká šance pro Mrkyho a je vyrovnáno 5-5. Tak to je neskutečný, to je neskutečný. Mrky tady dokázal v té poslední minutě vyrovnat a ještě se žene do dalšího útoku, který se nakonec nepovedl. 10 zápasů v jednom gole, to už je opravdu hodně. Nevím vůbec, jestli Mrky byl ve vedení, aspoň jednou, protože mám takový pocit, že Matěj vždycky vedl. Je to tak? Zápasy, nebo v tom skóre, takže 10 gólů v první mači. Máme také pro vás samozřejmě připravené replaye. A těším se hlavně na ten gól Chulita, ještě jednou uvidíme. Tohle byl ten první z rohu. Přitom to na góly Tomáši nějak nevypadalo. Tady je 32. minuta a teprve v ten moment padl druhý gól. Těch gólů nakonec tedy bylo 10. Tady je už závěr první půle, kdy se tam uvolnil R9 tímhle krásným reverse elastikem a neměl problém se zakončením. Toto ještě s Matějem vypadalo v tu chvíli hodně dobře. Zvlášť po téhle akci a to byl ten gól Chulita, který si opravdu zaslouží absolutorium. Protože to načasování bylo fantastické. No a pak už se zase jen a jen dotahovalo, Mbappé tady skoro hned z kick-offu. Dokázal křížnou ránou dát gól na 3-2. Ovšem tady tohle je další situace, po které se rozvolnila síť. Kylian Mbappé se trefil křížem. Tady Pelé a zakončení, které obstaral Ronaldinho. To ještě nebylo všechno, 80. minuta, to asi ještě nikdo nečekal, že padnou ještě 3 góly. 2 do sítě Mariosa, tedy Matějce, no tak no, to je jedno. To vlastně. Samý. To je vlastně to samý. No tady to vypadalo s Matějcem, že tohle už bude gól, který rozhodne, ale nebylo tomu tak. Tady se uvolnil Ronaldinho a po ose Mbappé, Pelé. Nakonec ten balón doputoval do sítě, to znamená první utkání máme za sebou. Skončilo 5-5 a budeme doufat, že kluci za malou chvíli už rovnou skočí do toho druhého zápasu. No zajímalo mě, co se tam stalo u Mrkyho tedy, že tam nemá teď kameru. Možná i právě ten výpadek toho zápasu byl zapříčiněn Mrkyho internetem a právě proto i teď nevidíme webku. Nicméně to nám asi úplně nemusí nějak extra vadit. I když my samozřejmě tak nějak máme rádi, když u těch turnajů ty webky jsou. Můžeme sledovat i samozřejmě výrazy hráčů a takový ty... Jestli je tam nějaký technický problém. No nic jiného by v podstatě hráče omlouvat nemělo v tenhle ten moment, protože ty webkamery tak jsou v podstatě povinný pro všechny. Jsme se tady vrhnout do druhého zápasu. O třetí místo v rámci zimní ligy Powered by Hyundai. Jeden z těchto hráčů bude na třetí pozici po skončení. A jeden na čtvrtý dokonce si představ, Tomáši. Třetí hráč tedy vyhraje 2000 korun. Což samozřejmě v dnešní době bychom mohli říct aspoň něco, protože při těch cenách to samozřejmě není úplně nic, ale hele, můžeš třeba vzít přítelkyně nebo kamaráda na nějakou Nobel večeři do Prahy. Na to tak dvojka Mrky stačí. Asi ne, že jo? No Mrky kamaráda. Těžko. No jo, takhle no. Jako dvojka na dobrou večeru stačí, jo? Jo, to určitě. To jako když, samozřejmě, když tam nezapojíš nějaký drinky a ještě dezerty, tak to už by nestačilo v taký tý hodně dobrý restauraci. No u Číňanů se s drinkama i s dezertem najíš za 5 kilo. No, pravda. Dokonce se já jsem kdysi byl někdy v létě s Tomášem u Vietnamců v Nuslích. Mm-hmm. Je taková ta jeho klasická stravovat. Ty se teda nic nedával, myslím ani, ale kusili jsme to. To byl ten zajímavý stream e-footballu, že jo? Takový ten velice úspěšný, co jsme dělali. No. Trvalo si tak 2 minuty. A bylo tam asi 5 lidí. To tady jsme na tom samozřejmě o něco lépe. No ale opět krásná hlavička Chulita. Viděli jsme, že i Matěj stajmoval. Ale tady se zaskvěl golman Mrkyho. To byla velká šance a tady si troufám říct, že to mělo rozhodně skončit gólem. Ale to Matěj zkoušel přímo na bránu, ale Poup byl pozorný.
No, opět výkop až na Kyla Walkera. Lucio, Touré. Ale Kevin De Bruyne už si s tou přihrávkou neporadil úplně tak, jak bychom asi byli od něj zvyklí, nebo bychom od něj očekávali. No a Matěj opět může do dalšího útoku. Ten první zápas opravdu skončil 5-5 a to byla nádherná přestřelka. Tohle je nádherná střela. Pele se trefuje o tyč. Tím Angličanem. Krásnou natajmovanou finesou. No a Matěj se opět dostává do vedení. No a bude to opět na Mrkim, aby tady předvedl něco ze svých útočných choutků. Tady pěkná přihrávka Matějse, možná trošičku zahnala Kyliana Mbappého a bylo to také znát. Mbappé nakonec o balon přišel, protože to zpracování nebylo úplně ideální. Vidíme Ronaldinha a ty jeho plápolající vlasy, ten copánek, který opravdu připomíná tady toho skvělého brazilského fotbalistu. Tady to musí být vyrovnáno, není! To, co Mrky neproměnil, to je neuvěřitelný, ale bude mít ještě druhou šanci. Nakonec ani to ne. No tak tady si troufám říct, že hra tady Mrkyho obrala úplně ne o 100%, ale o 1000% gól. Protože tohle by se rozhodně proměňovat mělo. Tak teď Matěj směl trochu štěstí. Zinedine Zidane. Ferlán Mendy na Zidana. Pět Rutchulit. Zambrota. Opět ten balón na Chulita. Matějsovi to poměrně často vychází. Právě jak jsem říkal, že už v týdnu v té Elize, tak to kluci dělali často. Trošku zvláštně, že většinou tím adresátem tohohle balónu za obranu je Chulit. Je Chulit, no. Jakoby ho to trošku... Ten balon jako by měl magnet u sebe ve chvíli, kdy tam letí ten míč. Jestli je to taky tím, že je vysoký, možná třeba i pak na ty hlavičky, i když on si teď ten balon spíš zpracovával. No ale Mrky, tak ten už dokázal několikrát vyrovnat v téhleté sérii. Snaží se o to i teď, veliká skrumáž ve vápně. R9 už to možná trošičku přehnal, když on neměl moc variant, kam přihrát ten balón. R9, tohle je pěkná akce, Ronaldinho, a tohle bylo vyřešeno až do kuchyně, takzvaně. Kylian Mbappé vyrovnává už asi po páté nebo šesté v téhle sérii a celkové skóre je 6-6 ve 35. minutě druhého špílu. No, tady ta akce byla opravdu exkluzivní, to udělal opravdu skvěle a bylo vidět, že Mrky se v tom vápně umí orientovat, opravdu předložil tu přihrávku Mbappému úplně před prázdnou bránu a to už prostě nešlo nedat. Mendy na Zidana. Rutchulit. Opět Ferla Mendy, ale ta přihrávka nevyšla. Teď opět Matěj zkoušel takový ten svůj center. Stále Ferla Mendy. Chulit, ale nikam to nevedlo a Mrky se jde opět pouštět už do dalšího útoku, Yaya Touré. Ale KDB přichází ve středu pole o balón a Matěj se tam žene, výborně to udělal Pelé. Jsme viděli ten fake stop, kterým trošičku musel pozdržet ten útok, protože už tady moc možností nebylo. Opět tady ten centr, který Matějsovi dnes vychází skoro po každé. Trochu smůly teďko na jeho kopačkách. Walker. A tady se výborně zorientoval Maldini a tady bude autové vhazování pro Matějse. Ferlán Mendy na Zidana. Ale opět nic a já mám takový pocit, že nám tady končí první poločas, je to tak? No utkání opět velice vyrovnané a zatím tedy ani jeden z hráčů není blíže tomu třetímu místu.
že jo, Filí. Přesně tak, Tomí. Bývá nám tady možná poslední půle, záleží na tom, jak ten výsledek dopadne. Pokud by to byly tyhle ty remízové hody, jako v posledních mačích, tak by to samozřejmě znamenalo prodloužení 2x 15 minut plus na případné penalty. Stále ale, jestli tak přemítám tu sérii zpátky, tak si myslím, že Marky ještě nevedl. V téhle sérii neustále jen dorovnává. Už je to Tavernier, který nachází opět Ruda Kulita. Pele ve vápně trošičku přibrzdil tu akci, ale nakonec to udělal báječně, protože tím elastikem se skvěle uvolnil. A střela na zadní teď znamená opět a znovu, snad už po sedmé v téhle sérii, vedení Matějse. No tam to udělal Matějs opět výborně, neukvapil se, zkusil tam nějaké ty skill movey a nakonec to vyšlo, ale že by odpověď, nakonec ne. Tohle vypadá možná jenom na rohový kop, je to tak a Marky bude mít také příležitost. Ronaldinho, vidíme ty jeho pohyby. Kyle Walker, ale to rozhodně není hráč, který by měl zakončovat, stejně tak Varan. A Marky se musel s tím balonem trošičku posunout dozadu. Pět Pelé. Ale výborně Ruud Gullit. Opět u balónu Pelé. Tady se otvírá trošičku víc prostoru pro Matějse, ale nakonec. Nakonec tam přišla tahle nádherná střela, ale tady si to Poup sebere. Jaj. Velká škoda pro Matějse. No už to vypadalo, že tohle musí skončit gólem, ale opravdu nemusí vždycky být tak, jak vypadá na první pohled. Na druhou stranu už peláší R9, Ronaldinho ve vápně, znovu Ronaldinho, R9, mohlo být vyrovnáno, ale Van der Sar skvělým zákrokem dokázal udržet to vedení. Na stranu Matějse tohle možná ani není offside a R9 jde sám na branku. R9! Je to 8-6, tak místo vyrovnání přichází odskočení. Vedení o dvě branky, zase dlouhý balon od Matějse, zase na hraně offside, ale i v tomhle případě to bylo úspěšné. No a Matějs je tak celkem blízko tomu, aby získal tu třetí pozici. Bude se ale muset ještě bránit. Kyle Walker, Yaya Touré a Ruud Gullit jakoby snad byl všude v tomhle dvojzápase. Asi nejvýraznější postava. Určitě 100% toho středu pole. Ronaldinho, Zidane, Ruud Gullit a Ronaldo. Rádní přidávka na Mbappého, ale Varane ukázal, že umí odebrat balon v těchto situacích. Yaya Touré a offside. 25 minut pro Mrkyho. Ani málo, ani moc, ale zkrátka chtělo by to gól co nejdřív. No, Mrky tam měl samozřejmě tu šanci na vyrovnání a to se mu nepovedlo, místo toho mu Matějs utekl. Na rozdíl dvou gólů, ale že by teď, opět krásná střela, ale Van der Sar byl připraven na místě, opět rohový kop, který bude rozhrávat Mrky jako vždy na krátko, ale Ronaldinho teďkon trošičku pochybil. No a tady naštěstí pro Mrkyho to zvládla obrana dobře, ale velice špatná nahrávka, ale také chyba na druhé straně. Řada nepřesností. R9, co tam provede, dává zpátky na Youtureho. Kevin De Bruyne, ale tahle přihrávka opět neprošla. Obrovská chyba Matějse a Mrky do prázdné brány snižuje na rozdíl jednoho gólu a máme tady zaděláno na drama. Tady to Matějs neudělal vůbec dobře, trošku tu přihrávku s golmanem uspěchal, i když on samozřejmě musel nahrávat rychle, protože ten tlak tam byl evidentní a... Tak spíš nikde není rozhodnuto, já si pamatuju na včerejší zápas United ze City třeba, kdy to vypadalo, že City už vyhraje na jedno během dvou minut dva góly a United vyhrali 2-1. A pomohli našemu Arsenálu. Pomohli našemu Arsenálu, ale ten zápas dneska bude hodně těžký. Jsem na to zvědavej, ale pokud chtějí furt myslet na titul, jak se hodně říká, tak přesně tyhle zápasy musí zvládat. Musí vyhrát. Jo. A tak my i jako fanoušci Arsenalu furt říkám, že tomu nevěříme, že by to vyhráli. Na druhou stranu, když vidíme, jak ostatní týmy pořád taky bodově tápou, ať už to jsou City, kteří nestratili úplně poprvé v téhle sezóně, tak si myslím, že
by to třeba klidně víc mohlo. Důležitý bude ten dnešní zápas. Tam by se mohl odskočit už na 8 bodů, což už je poměrně hodně. Ale s Tottenhamem, tak tam to bude záležet, jak se vyspí Harry Kane, jestli bude penalta, kterou má Tottenham skoro vždycky proti Arsenalu. Tady, hlavně tady ještě zajímavé drama v závěru. Mrky prohrává o jeden jediný gól, je ale vidět, že vzadu už to poměrně otevřel. A to je samozřejmě voda na mlýn pro Matějse, jak by mohl už definitivně rozhodnout tenhle zápas. Erlan Mendy ztrácí balon s Ginolou. No, teď poměrně taky dost prostoru na druhé straně. Ernain půjde sám na branku. Ernain jde sám. Ernain ještě může přihrát tohle. Mrky nevyřešil dobře. Dole byl úplně volný spoluhráč. Buď, anebo se také dalo podle mě i lobovat, protože golman byl celkem vyjetý. A tohle se Mrky mu vůbec nepovedlo, a aby ho to nakonec nestálo, to třetí místo. Ale ještě samozřejmě Mrky bude mít nějaký ten čas na nějakou akci, no, tady mu nabíhá, tohle je obrovská šance, ale ne! Tohle měla být střela z první. Teď nevím, jestli si to Mrky zkoušel zpracovávat, anebo hra se rozhodla za něj, že nebude střílet z první. No, jsou tam docela nový věci, já si myslím, že tyhle ty centry za obranu se úplně moc nepoužívaly. Tady může Matějs definitivně rozhodnout a to se stává. 9-7 v celkovém součtu, Matějs zřejmě tady bude brát třetí pozici. Ze zimní ligy Powered by Hyundai na Mrkyho vyzbyde pouze čtvrtá pozice a také mlčere body, které on úplně už tolik nepotřebuje. Na druhou stranu, podle toho žebříčku, jak se pak bude rozhodovat i seed na to velké finále, takže každý bod se rozhodně hodí. 87. minuta, Rupe, nevím, co se děje teda, jestli už... No, Mrky už to vzdává, už nebude hrát, už to tady jenom podrží a rozhodl se, že samozřejmě... No, já to úplně nemám rád, tak myslím si, že by to hráči měli tak nějak důstojně dohrát, ale na chvíli, kdy 88. minuta, Matěj se asi úplně zlobit nebude. Vidíme, jestli třeba Mrky teď už bude hrát, myslím si, že tam ještě zkouší nějaké ty fauly. Tady ještě střela Trivela, 90. minuta, tady už je více než jasné tady, že Mrky bude brát čtvrtou pozici, Matěj skončí na třetí místě v rámci zimní ligy Powered by Hyundai. Gratulujeme Matějsovi, kterého bychom snad také pak měli mít připraveného na rozhovor. Třetí místo, také 2000 korun a body do MČR žebříčku. To je tady odměna pro tohle hráče týmu Entropic. My se teď podíváme za malou chvíli také na replaye z tohohle duelu a jakože je na co se dívat, aspoň tady teď z toho druhého zápasu konkrétně, a je vidět, že ty balony za obranu, tak ty zkrátka fungují. Je tam velice často chulit. U Mrkyho se tam také objevil Mbappé. Ono to pro něj bylo trošičku mrzuté, protože on měl v závěru dvě šance velké na vyrovnání, nesrovnal, pak dostal ještě jeden gól na cestu. Takže pochopitelně ta frustrace je velká. Ronaldinho, tady to bylo ještě z Mrkyho pohledu celkem slušné. Všem tady zase zaúřadoval Pelé, který to udělal naprosto fantasticky. Ono je taky super si to tou L1 zastavit na místě a pak udělat z místa to elastiko. To docela hodně dobře funguje. A kluci to tady ukázali. Myslím si, že Matěj minimálně dvakrát v celé té sérii. Tohle taky byla obrovská šance, kterou ale Van der Sar vyrazil. No a tohle byla ta situace na hraně offsideu. Ale Matěj si skvěle počkal a nedal Poupovi v tuhle tu chvíli vůbec žádnou šanci. Tady se ještě dostaneme těm příležitostem. Gol, který trošičku Mrky dostal zadarmo. No a tady to už je ten úplný závěr zápasu. A Pele, který rozhodl tímhletím gólem o vítězství hráče Entropiku. Matěj tady končí na třetí pozici. My si teď dáme krátkou pauzu a pak rozhovor právě s tímto hráčem. Co pro vás svět znamená? Najděte, co vás žene vpřed. V co máte víru? Uvnitř se skrývá to nejlepší, ale záleží i na detailech. Už ani krok zpět. Síla pro váš svět. Ioniq 5. Čistě elektrický.
Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali zéře. To byl zásah. Pringles, mind popping. Tak Tomáš chtěl na úvod někoho pozdravit, že jo? Tak Tomáš. Zdravíme taky Romika samozřejmě, taky obrovskou legendu do jeho krásného pokojíčku. Takže zdravíme Romika, který je právě na streamu a kouká, fandí, takže děkujeme za to, že je tady. A samozřejmě děkujeme všem divákům, kteří jsou tady na dnešním streamu. A my máme před sebou to hlavní, na co tady vlastně celý den. No máme, ale ještě teď jdeme na rozhovor, který je ready. No to myslím, to je to hlavní. To finále už nás nezajímá, ten rozhovor je hlavní. Tak Matěj Síto by nás měl slyšet z Krumlova, slyšíme se. No, tak. Počkat, teď jo, už jo. Slyšíme Matěj, tak my ti... Slyšíme se? Já vás slyším. My taky, my tě slyšíme už taky. Ale že tam něco učí, slyším vás strašně blbě. No, ale na to dám, no. Tak teď ti vlastně řekneme číslo 8. Slyšel jsi nás teď, co jsme řekli? Číslo 8, no. No vidíš, tak to je fantazie. Tak vidíš, tak není co řešit. Tak maximálně řekneš, když nám nebudeš rozumět. My ti každopádně gratulujeme. A já bych se chtěl třeba zeptat, protože už jsem si všiml v posledním vysílání Eligy, tak i Marioso, i ty, tak jste poměrně hodně využívali ty balony za obrany, hlavně na Chulita, tak je to třeba něco, co funguje třeba až po té aktualizaci, po tom peči, nebo je to něco, co fungovalo už předtím, protože mám pocit, že ve chvíli, kdy jsme vysílali Eligu, tak ta velká aktualizace ještě nebyla na světě. No, popravdě, abych řekl, tak už to tady je asi podle mě tak dvě fify, no. Tenhle pas, akorát, že jsem moc nepoužíval, ale nevím, prostě začal používat teď, ale funguje celou dobu. Vím, že to dělal dřív i Lucky, i Kubice. Ale teď jak hraju vlastně ty Rivals, tak tam prostě tam každý dělá tenhle pas a díky tomu jsem se to naučil a pokouším se to prostě jako dělat skoro furt, protože vím, že to jako docela často funguje. A hlavně na toho Chulita, protože ten Chulit je vysoký, silný a ty souboje strašně vyhrává. Jestli to tady nakonec jinak v rámci zimní ligy třetí místo, tak bereš to jako úspěch, i když třeba ta peněžitá odměna není zas až tak výrazná, ale získal si poměrně velké množství močer bodů na to třetí místo. No, tak určitě, já jsem ani vlastně ty peníze mě jak moc nezajímaly, ale spíš ty body, no, jelikož mám za celou tu sezonu 0 bodů a díky tomhle turnaji mám aspoň těch 30, no, což mě posouvá docela daleko a doufám, že se tam dostanu na to mistrovství. Mm-hmm. Matěj, taky gratulace samozřejmě i tobě. Kdo je pro tebe ten třeba nejlepší hráč u tebe v týmu, když třeba bychom pominuli možná ty hostovačky? Chulit, určitě Chulit. Takže Chulit, je to právě díky těm pasům za obranu. Určitě je to díky těm pasům, no. Ale i do obrany jako je výborný, on je fakt jako skoro všude prostě ten hráč. Takže můžeme doporučit, no tak jasně, Chulit, aby jsme asi chtěli...